Divoký západ, často romantizovaný pro svůj dobrodružný duch a drsnou krajinu, nebyl vždy tím vzrušujícím obdobím, jak ho známe z populární kultury. Za příběhy o psancích a odvážných osadnících se skrývala tvrdá realita, kde každodenní život byl bojem. V době před moderními vymoženostmi byla osobní hygiena opravdovou výzvou. Pionýři divokého západu čelili špinavému prostředí a nemocem v neskrocené krajině s omezenými zdroji. Čistota byla neustálý boj, který utvářel životy těch, kdo obývali tuto divokou hranici. Připojte se k nám, když se ponoříme do nehygienických návyků Starého západu. Pokud jste na tomto kanále noví, tak nezapomeňte na odběr, zvoneček a like. Číslo 15. Trable tam dole. Od roku 1837 do roku 1901 nebyla osobní hygiena zdaleka jednoduchá, zvláště pro ženy. Složitost jejich oděvů jim výrazně stěžovala použití toalety. Podle Rose Haybackové z Great Life Publishing's Dusty Old Thing nosily ženy speciální pantalony bez rozkroku, které jim umožňovaly se nad toaletou přikrčit. Jak uvádí Laurel Livesová z BBC, mnoho žen se uchylovalo k pravidelnému výplachu pochvy, aby zvládly zápach a nepohodlí. Před vynálezem hygienických vložek v roce 1888 používali během menstruace materiály jako trávu, bavlnu, králičí srst, hadry nebo ovčí vlnu. Tampony se objevily až v roce 1931. Muži rovněž čelili hygienickým potížím. V roce 1894 byli často přesvědčováni pochybnými lékaři, například doktorem Otterbergem ze Salt Lake City, aby podstoupili různé procedury. Kate Ringerová z univerzity v Idahu vysvětluje, že mnozí lékaři tehdy věřili, že obřízka je klíčem k udržení mužských genitálií v čistotě a bez nemocí. Mylně se domnívali, že obřízka může předcházet nebo léčit epilepsii, mentální poruchy, masturbaci i syfilis. Lékaři dokonce tvrdili, že může zmírnit hysterii u žen. Číslo 14. Prach. Divoký západ byl přirozeně prašný. Suché klima v kombinaci s neustálým větrem znamenalo, že prach byl všudy přítomný. Usazoval se na oblečení, pokožce i uvnitř domů, což dělalo z čistoty téměř nedosažitelný cíl. Kovbojové na dobytkářských výpravách s tímto problémem bojovali zvlášť, protože při přesunech obrovských stád se zvířata starala o mohutné mračno prachu, které pokrývalo kovboje od hlavy až k patě. Ani města na hranici nebyla ušetřena. Neasfaltované ulice znamenaly, že každý krok nebo průjezd po vozu zvedl oblaka prachu, která pronikala do domů a obchodů a usazovala se na každém dostupném povrchu. Úklid se stal nekonečnou povinností, protože každodenní zametání nestačilo. Prach pronikal do jídla, vody i postelí, čímž dělal život na hranici ještě tvrdším. Neúprosný prach divokého západu byl nejen nepříjemností, ale i zdravotním rizikem. Dlouhodobé vystavení prachu vedlo k dýchacím potížím známým jako prachová plíce, což zanechávalo osadníky i kovboje s chronickým kašlem a dalšími neduhy, které zhoršovalo neustálé vdechování prachu. Číslo 13. Praní na divokém západě představovalo významnou výzvu, kterou si dnes dokáže představit jen málokdo. Pro osadníky šlo o náročnou činnost, která často zabrala celý den. Bez moderních vymožeností byl každý krok, od nabírání vody po sušení prádla, fyzicky namáhavý a praní, tak patřilo mezi nejméně oblíbené úkoly na hranici. Voda byla klíčová, ale ne vždy dostupná. Osadníci ji často museli nosit ze studní, řek nebo potoků a přenášet ji zpět do svých domovů. Tato voda bývala často kalná nebo kontaminovaná, což praní ještě komplikovalo. V oblastech s nedostatkem vody se pralo zřídka, někdy jen jednou měsíčně. Proces praní začínal ohřevem vody na otevřeném ohni v železných kotlích až do varu. Do horké vody se přidával domácí mýdlový roztok, většinou vyrobený z živočišného tuku a louhu. Tento drsný mýdlový roztok sice účinně odstraňoval nečistoty, ale dráždil pokožku. Oblečení se drhlo na valše, což byl nepostradatelný nástroj pro rodiny na hranici. Tyto valchy, vyrobené ze dřeva nebo kovu, sloužily ke škrábání a drhnutí každého kusu prádla.
Opakované pohyby zatěžovaly ruce natolik, že ženy měly po dni praní často popraskanou a krvácející pokožku. Číslo 12. Drsné oblečení. Těžké materiály, používané na hranici pro výrobu oblečení, jako vlna a džínovina, sice byly odolné, ale velmi stěžovaly praní. Sušení prádla mohlo trvat několik hodin a během chladnějších měsíců i několik dní. Suché a prašné klima často způsobovalo, že prádlo po usušení působilo tvrdě a nepříjemně na dotek, což osadníkům přidávalo další nepohodlí. Čínští přistěhovalci hráli v této době zásadní roli v oblasti praní, zejména ve vzkvétajících městech a hornických osadách. Zakládali provizorní prádelny, které sloužily horníkům, kovbojům a dělníkům, kteří si nemohli dovolit ztratit celý den praním. Na divokém západě hygiena často ustupovala pohodlí. Jedním z nezrovna příjemných zvyků bylo používání společných ručníků. Představte si, že vyjdete z lázně a osušujete se ručníkem, který před vámi použili nespočetní jiní. Přesně taková byla krutá realita na hranici. Společné ručníky byly běžné v salonech, ubytovnách i v některých soukromých domech. Visely na hácích nebo hřebících a během dne se stávala stále špinavějšími. Arizonský historik Marshall Trimble poznamenává v časopise True West, že návštěvníci sdíleli nejen talíře a hrnky, ale i tyto ručníky, kterými si utírali například pivní pěnu z knírů u barového pultu. Kvůli omezeným zásobám vody a pracnému praní se ručníky často nepraly celé týdny. A tak se z nich stala živná půda pro bakterie, které šířily nachlazení i závažnější infekce. V mnoha podnicích byly ručníky používány, dokud nebyly zcela nepoužitelné, a teprve poté vyměněny. Číslo 11. Piliny v salonech. Když jste vstoupili do salonu na divokém západě, ucítili jste víc než jen vůni whisky a tabáku. Podlaha bývala obvykle pokryta vrstvou pilin, neobvyklou, ale praktickou volbou. Piliny byly rozhazovány po podlaze těchto rušných podniků, aby absorbovaly rozlité tekutiny, krev a další nevábné nečistoty, které se během dne nahromadily. Salony byly srdcem života na divokém západě, kde se scházeli kovbojové, horníci a psanci, aby pili, hráli hazardní hry a občas si vyřizovali účty. Vzhledem k neustálé aktivitě byly rozlité nápoje i rvačky na denním pořádku. Piliny nejenže pohlcovaly kapaliny, ale poskytovaly i trochu trakce na jinak kluské dřevěné podlaze. Jenže tyto piliny zároveň zadržovaly špínu a bakterie, takže salony byly všechno, jen ne hygienické. Piliny se často neměnily pravidelně, v mnoha případech zůstávaly ležet celé dny, během nichž nasávaly stále větší množství nečistot. Tato nedbalost vedla k tomu, že se z podlah stávaly líhně bacilů. Návštěvníci navíc přinášeli do salonu špínu z prašných ulic, čímž se nehygienické podmínky dále zhoršovaly. Kombinace pilin, špíny a tělesných tekutin vytvářela silnou vrstvu špíny, kterou bylo téměř nemožné odstranit. Toto nezdravé prostředí dobře odráží přehlížené skutečnosti života na divokém západě, kde touha po zábavě často převažovala nad čistotou. Číslo 10. Koupací návyky. Koupání na divokém západě bylo vše, jen ne luxusní zážitek. Voda byla vzácná a cenná surovina, a proto bylo koupání pracné a vzácné. V 19. století většina osadníků a kovbojů neměla k dispozici tekoucí vodu, což odráželo náročnost života na hranici. Proces koupání začínal namáhavým sběrem dostatečného množství vody, což nebyla jednoduchá úloha. Voda se musela přinést z okolních řek, potoků nebo studní a poté ohřát nad otevřeným ohněm. Tento časově náročný proces znamenal, že se lidé nekoupali pravidelně. Nebylo neobvyklé, že někdo neabsolvoval plnou koupel celé týdny nebo dokonce měsíce. Místo toho si často myli jen obličej a ruce, aby si alespoň částečně zachovali pocit čistoty. Když už došlo na skutečné koupání, probíhalo obvykle v malém kovovém lavoru a voda byla často používána opakovaně. Jeden člen rodiny po druhém. Do doby, kdy se koupal poslední, byla voda už kalná a daleko od osvěžující. Tento společný způsob koupání byl nutností v domácnostech, kde bylo vody málo, i když to nebylo právě hygienické.
Ke konci 19. století se v některých větších městech začaly objevovat veřejné lázně. Za drobný poplatek si člověk mohl dopřát koupel v teplé vodě, pravděpodobně nejčistší koupel, jakou za celý rok zažil. Tato zařízení byla obzvláště běžná v městech jako San Francisco a sloužila horníkům a jiným dělníkům, kteří si takový luxus mohli dovolit. Přesto však šlo o vzácnost a většina osadníků se nadále spoléhala na své provizorní koupací zařízení. Číslo 9. Divoká péče o vlasy. Péče o vlasy na divokém západě byla stejně náročná jako vše ostatní na hranici. S omezeným přístupem k čisté vodě a kadeřnickým přípravkům nebyla údržba zdravých vlasů žádná lehká práce. Muži i ženy museli improvizovat a využívat jakékoliv dostupné prostředky, což často odráželo drsné prostředí, ve kterém žili. Každodenní boj začínal základními nástroji, jako byly hřebeny vyrobené z kostí zvířat nebo ze dřeva. Tyto jednoduché hřebeny sloužily nejen k rozčesávání vlasů, ale i k odstraňování vší, vytrvalého problému v prašných a nehygienických podmínkách hraničního života. Zamoření vší bylo natolik rozšířené, že si někteří lidé během horkých letních měsíců raději hlavy zcela oholili. Mytí vlasů bylo považováno za luxus. V oblastech s nedostatkem vody si lidé vlasy myli jen zřídka, často čekali celé týdny mezi jednotlivými umytími. Když už k mytí došlo, používali domácí mýdla zvířecího tuku a louhu. Ačkoliv tato mýdla účinně odstraňovala špínu a mastnotu, byla velmi drsná k pokožce i vlasům. Aby předešli vysušení, někteří osadníci si do vlasů vtírali whisky nebo přírodní oleje, jako ricinový olej či tuk z volů, a snažili se tak udržet vlasy alespoň trochu upravené. Ženy čelily specifickým výzvám při péči o své dlouhé vlasy. Často si je pevně splétali, aby zůstaly déle čisté, snížili potřebu častého mytí a předešli vypadávání. Pro lesk a potlačení nepříjemného zápachu používaly některé ženy levandulovou vodu nebo bylinné nálevy, ačkoliv šlo o výsady. Navzdory náročným podmínkám zůstávala péče o vlasy důležitou součástí života na divokém západě. Pomáhala osadníkům udržet si pocit normálnosti a důstojnosti uprostřed drsné reality hraničního života. Číslo 8. Plivání. Plivání bylo na divokém západě natolik rozšířeným a nepříjemným zvykem, že se z něj stal závažný problém veřejného zdraví. Ke konci 19. století proměnilo neustálé plivání tabákové šťávy mnohé společné prostory v nechutná a nebezpečná místa. Muži, obzvláště ti, kteří žvíkali tabák, často plivali na podlahy salonů, na ulice a dokonce i uvnitř veřejných budov. Toto chování nebylo jen nehygienické, ale také nebezpečné. Sliny smíchané s prachem a pilinami na podlahách tvořily lepivou, bakteriemi prosycenou směs, která napomáhala šíření nemocí, jako byla tuberkulóza. V mnoha hraničních městech se problém natolik zhoršil, že místní vlády zavedly zákony omezující tento nehygienický zvyk. Ve městech po celém západě, včetně Dodge City a Tombstone, se v 1990. letech začaly vymáhat pokuty pro ty, kteří byli přistiženi při plivání na veřejnosti. Například v roce 1896 vydal San Francisco přísnou vyhlášku, která trestala plivání na chodníky. Pokuty se pohybovaly mezi 25 a $5, což byla v té době značná částka. Cílem těchto opatření bylo zabránit nekontrolovanému šíření tuberkulózy, smrtelné nemoci. Jejíž šíření zhoršovaly právě tyto nehygienické návyky. Vymáhání těchto pravidel bylo bráno vážně. Někteří provinilci čelili nejen pokutám, ale i vězení při opakovaném porušení. Strážci zákona, jako Wyatt Earp, známý svým udržováním pořádku v místech jako Tombstone, byli často pověřeni vynucováním těchto protiplivacích předpisů. Navzdory snahám úřadů se však tento zvyk hluboce zakořeněný v kultuře nedařilo rychle vymýtit. Plivátka, mosazné nádoby určené ke sběru slin, se stala běžným vybavením salonů a veřejných prostor. Ačkoliv poskytovala určitou úlevu, nebyla dokonalým řešením, často bývala špinavá a málo kdy se vyprazdňovala, což problém spíše zhoršovalo.
Podlaha kolem plivátek bývala potřísněná tabákovou šťávou, která vytvářela trvalý zápach a přispívala k celkově nehygienickému prostředí. Číslo 7. Vůně kovboje. Kovbojové byli známí pro mnoho vlastností. Svou odolnost, odvahu a samozřejmě pro svůj typický zápach. Po dnech, někdy i týdnech na cestách nebyla vůně kovboje zrovna svěží. Kombinace potu, prachu, kouře z táboráku a dobytka vytvářela silné aroma, které nešlo přehlédnout. Příležitosti ke koupání byly během dobytkářských výprav vzácné. Tyto přesuny často trvaly i několik měsíců. Kovbojové se obvykle mohli umýt jen tehdy, když narazili na řeku nebo potok, což nebylo vždy možné. Výsledkem bylo, že se běžně několik dní nepřevlékali ani si nesmyli pot a špínu z těžké práce na slunci. Jejich oblečení, zejména kožené šapsy a vlněné košile, nasáklo pachy a ty v něm přetrvávaly. Kožené vybavení obzvlášť silně nasávalo pot a postupně zintenzivňovalo pyžmový zápach. Někteří kovbojové se snažili svou vůni zamaskovat tím, že si na tělo nebo oblečení vtírali šalvěj, ale šlo jen o dočasné řešení. K jejich specifickému zápachu přispívala i strava. Jídelníček bohatý na fazole, hovězí maso a kávu rozhodně nevedl k svěžímu dechu. V kombinaci s nepravidelným koupáním vznikal silný a nezaměnitelný pach, který z kovbojů činil skutečně nezapomenutelné postavy. Číslo 6. Kontaminované vodní zdroje. Na divokém západě byla voda cenná jako zlato, ale často s sebou nesla skrytá nebezpečí, především kontaminaci. Mnozí osadníci a pionýři čelili vážnému riziku při pití vody z potoků, řek a studní, které na pohled vypadaly čistě, ale často byly znečištěné zvířecím odpadem, lidskou činností nebo přírodními minerály, jež činili vodu nezdravou. Jedním z notoricky známých případů kontaminace byly dobytkářské výpravy, kdy tisíce kusů dobytka přecházely přes vodní toky a zanechávali po sobě odpad, který se vsakoval do vody. Tato znečištění proměnila zdánlivě osvěžující zdroje v líhně nemocí, jako byla úplavice nebo cholera, což vedlo k devastaci celých komunit. Ani studny, považované za bezpečnější, nebyly výjimkou. Mělké studny často propouštěly povrchové znečištění, zvláště pokud byly poblíž chlévů nebo žump. Existují záznamy o osadnících, kteří onemocněli po konzumaci vody. O níž se domnívali, že je čistá, ale později zjistili, že jejich studna byla znečištěná. Situaci dále zhoršovala těžební města, kde chemikálie používané při těžbě, například rtuť a arsen, často prosakovaly do okolních vodních zdrojů. Tyto látky nejenže otrávily vodu, ale měly i dlouhodobé zdravotní následky pro všechny, kdo na těchto kontaminovaných zdrojích záviseli. Číslo 5. Bez toaletního papíru. Na divokém západě představoval nedostatek toaletního papíru každodenní výzvu, která vyžadovala vynalézavost a kreativitu. Moderní toaletní papír se stal běžně dostupným až koncem 19. století a i tehdy šlo o luxus, který si mnoho pionýrů nemohlo dovolit, ani k němu neměli přístup. Jaké tedy měly alternativy? Život na hranici vyžadoval improvizaci. Jedním z nejběžnějších náhradních řešení byly kukuřičné klasy. Ano, ty samé klasy, sklizené na jídlo, měly po odstranění zrn ještě jedno využití. Přestože byly drsné a rozhodně nepohodlné, byly snadno dostupné a proto mezi osadníky oblíbené. Další častou volbou byly stránky ze starých katalogů, novin nebo dokonce odhozených knih. Katalog společnosti Sears Roebuck, který se na trhu objevil v roce 1888, se stal v mnoha domácnostech běžnou součástí. Nejen jako nákupní pomůcka, ale i jako hygienická pomůcka. Jeho lesklé stránky byly často vytrhávány a používány místo toaletního papíru. Dnes to může znít zvláštně, ale v době, kdy byly zdroje omezené, mělo vše, co šlo znovu použít, svou hodnotu. Osadníci také často využívali listy, nejčastěji listy rostliny divizny, známé svou měkkou a chlupatou strukturou. Divizna si dokonce vysloužila přezdívku kovbojský toaletní papír. Ne všechny listy však byly bezpečné. Špatná volba mohla vést k bolestivým vyrážkám, zejména při kontaktu s rostlinami, jako je jedovatý břečťan.
Ti, kdo žili blízko vodních zdrojů, používali i mech, který byl měkký a savý, a tudíž pohodlnější volbou, i když v suších oblastech nebyl vždy k dispozici. V krajních situacích se osadníci uchylovali i k hadrům ze starého oblečení, které pak prali a znovu používali. Číslo 4. Zubní hrůzy. Zubní péče na divokém západě se spíše podobala hororu než skutečnému zdravotnickému zákroku. Moderní zubní nástroje a znalosti v té době téměř neexistovaly a udržet si alespoň základní ústní hygienu bylo pro většinu pionýrů velmi obtížné. Mnozí se spoléhali na primitivní metody nebo péči o zuby zcela zanedbávali. Jedinci často používali hadr namočený ve slané vodě nebo jedlé sodě k čištění zubů. Jedlá soda sice pomáhala odstraňovat povrchové skvrny, ale nebránila tvorbě zubního plaku ani neléčila kazy. Sůl se využívala spíše pro své antiseptické vlastnosti. Lidé ji míchali s vodou a používali jako ústní vodu v naději, že tím předejdou infekcím. Tyto metody však byly jen málo účinné a výsledkem bylo, že mnoho lidí trpělo špatným stavem chrupu i z něj plynoucími zdravotními i psychickými problémy. Pokud někdo měl kartáček na zuby, šlo obvykle o ručně vyrobený předmět s kančími štětinami a byl spíše výsadou bohatších osadníků. Většina lidí si musela vystačit s tím, co našli. Někteří používali žvíkané větvičky, metoda připomínající starověké zvyklosti, často z břízy nebo vrby, které se na jednom konci roztřepily a sloužily jako improvizovaný kartáček. Když došlo na zubní pohotovost, situace byla děsivá. Bolesti zubů byly běžné a kvůli nedostatečné hygieně se řešily pomocí whisky nebo bylinných přípravků na utlumení bolesti. Pokud se bolest stala nesnesitelnou, jediným řešením byla extrakce. Vytrhávání zubů na divokém západě bylo brutální. Holiči často sloužili zároveň jako zubaři a používali hrubé nástroje. Bez anestezie byl zákrok nesmírně bolestivý. Pacient dostal silný doušek whisky a zub mu byl vytržen kleštěmi nebo jiným improvizovaným nástrojem. Záznamy ukazují, že mnozí lidé se těchto zákroků natolik obávali, že raději dlouho snášeli bolest zkaženého zubu, než by se podrobili vytržení. Některá města občas navštěvovali kočovní zubaři, kteří nabízeli o něco lepší nástroje a znalosti, ale jejich návštěvy byly vzácné a drahé. Většina osadníků si takový luxus nemohla dovolit a tak trpěli potichu nebo se uchylovali k drsným domácím lékům. Zoufalý stav zubní péče na divokém západě přispíval i k dalším zdravotním komplikacím. Infekce ze zanedbaných kazů se mohly šířit dál a v krajních případech vést až k smrti. Číslo 3. Špinavé ulice. Ulice divokého západu nebyly jen cestami, představovaly vážná zdravotní rizika. V celé hraniční oblasti byly ulice často poseté koňským trusem, odpadky a blátem, které mohlo snadno pohltit člověku boty. Koňské povozy byly hlavním dopravním prostředkem a jejich pohyb znečištění jen zhoršoval. Bez organizovaného systému odvozu odpadů lidé často jednoduše vyhazovali smetí přímo na ulici, kde se mísilo se špínou a vytvářelo ideální prostředí pro šíření nemocí. Tato realita byla běžná téměř ve všech městech na hranici. Kromě toho, že šlo o nevábné prostředí, byly tyto podmínky nebezpečné. Zákonem málo řízené komunity jen přispívaly k všeobecnému nepořádku. Pravidelné rvačky přerůstaly ze salonů až do ulic, kde po sobě zanechávali krev a někdy i mrtvá těla. Po známých událostech, jako byla přestřelka u OK Koralu, nebylo neobvyklé, že mrtvoly zůstávaly na místě až do chvíle, kdy je někdo odklidil. Ulice se tak stávaly děsivou připomínkou násilí, které bylo běžnou součástí života v těchto divokých osadách. Zápach byl neméně intenzivní. Bez řádného kanalizačního systému končily lidské exkrementy často na ulici. Ačkoliv mnozí používali kadibudky, jiní prostě házeli odpad přímo na cestu. Výsledný zápach byl tak silný, že si na něj často stěžovali i návštěvníci. Jeden cestovatel popsal vůni ve městě Deadwood jako pekelný smrad, způsobený směsí lidského a zvířecího odpadu. Taková špína vedla k častým epidemiím nemocí jako cholera a tyfus, i běžné onemocnění se v těchto podmínkách mohlo proměnit v smrtící epidemii. Pokusy o úklid byly minimální.
Některá města sice zaváděla pravidla, která vyžadovala, aby si obyvatelé uklízeli prostor před svými domy, ale bez skutečného dohledu byly tyto zákony často ignorovány. Až mnohem později začala větší města budovat organizované systémy odvozu odpadu. Ale to už byla pověst ulic divokého západu jako špinavých a nebezpečných dobře zakořeněná. Číslo 2. Zamořené postele. Postele na divokém západě měly daleko k měkkému a pohodlnému nábytku, jaký známe dnes. Nejčastější způsob spaní tvořily jednoduché dřevěné rámy, často chatrně zkonstruované, s matracemi naplněnými slámou, senem nebo peřím. Ačkoliv tyto materiály poskytovaly určité pohodlí, stávaly se zároveň ideálním prostředím pro nejrůznější škůdce. Slámové matrace byly nechvalně proslulé tím, že přitahovaly štěnice, vši a blechy. Tito drobní parazité se snadno usídlili ve slámě a spánek se kvůli nim proměnil v noční můru. Dřevěné rámy postelí bývaly často hrubě opracované a neopravené, s množstvím prasklin a škvír, které sloužily jako ideální úkryty pro štěnice. Tyto potvory se v noci objevovaly a živily se krví spících, zanechávajíc po sobě svědivé štípance, kvůli nimž byl odpočinek téměř nemožný. Situaci zhoršoval fakt, že postele byly zřídka kdy čištěny. V mnoha domácnostech se ložní prádlo nepralo celé týdny, někdy i měsíce, což vedlo k nekontrolovanému množení škůdců. V ubytovnách, hostincích a salonech, kde přespávali různí cestující, byla situace ještě horší. Jedna postel sloužila postupně mnoha lidem, přičemž každý z nich mohl přinést nové parazity. Neustálé střídání hostů znamenalo rychlé šíření vší i štěnic, což z těchto nocleháren činilo skutečná hnízda nákazy. Jak slámové matrace postupně ztrácely tvar kvůli rostoucímu zamoření, materiál se rozpadal a poskytoval ještě více úkrytů pro hmyz. Někteří osadníci se pokoušeli proti zamoření bojovat různými metodami. Vypalovali štěnice sírou nebo bylinkami, případně prali povlečení v louhovém mýdle, pokud měli k dispozici vodu. Bez moderních čisticích prostředků a účinných pesticidů však většina lidí jednoduše snášela kousnutí a nepohodlí noc co noc. V krajních případech bylo nutné celou matraci spálit a nahradit, ale tento proces byl nákladný a náročný a mnoho lidí si ho nemohlo dovolit. Číslo 1. Suché záchody. Používání kadibudky na divokém západě bylo málo kdy příjemným zážitkem. Tyto jednoduché stavby byly obvykle jen malé dřevěné boudy s jámou vykopanou pod nimi. Kadibudky se staly standardním řešením pro pionýry, protože vnitřní vodovodní systém byl stále luxusem, který si mohl dovolit jen málokdo. Tyto stísněné budovy se stavěly obvykle v určité vzdálenosti od hlavního obydlí, aby se omezil zápach. K jejich stavbě se používal jakýkoliv dostupný materiál, nejčastěji hrubě opracované dřevo, které poskytovalo jen minimální ochranu před počasím. Podlahy těchto záchodků byly většinou hliněné a sedadla tvořily jednoduše vyřezané dřevěné prkna položené nad jámou, jejíž hloubka se pohybovala od několika desítek centimetrů až po několik metrů. Odpad se hromadil, dokud nebyla jáma plná nebo zápach nesnesitelný. Tehdy musel někdo kadibudku vyprázdnit, což byla neoblíbená a často odkládaná práce. Obvykle se vyhloubila nová jáma poblíž a celá konstrukce se na ní přesunula. Starou jámu někteří pionýři zasypali zeminou a nechali ji postupně rozložit. Soukromí v těchto stavbách bylo minimální. Dvířka měla často výřezy ve tvaru půlměsíce nebo hvězdy, které sloužily k větrání i k signalizaci obsazení. Ačkoliv se dnes tyto detaily mohou zdát romantické, ve skutečnosti šlo o praktické řešení. Symbol půlměsíce obvykle označoval kadibudku pro ženy, zatímco hvězda značila zařízení pro muže. Používání kadibudky však nebylo jen nepříjemné, bylo i nebezpečné. Jáma pod záchodkem se stala líhní nemocí. Přitahovala mouchy a škůdce, kteří snadno šířili bakterie. Kadibudky často přispívaly k epidemiím nemocí, jako byla cholera a tyfus, které se v takto nehygienických podmínkách snadno šířily. Zápach byl tak silný, že mnohým přivodil nevolnost, ale skutečné nebezpečí představovaly neviditelné patogeny.
V zimě se používání kadibudky stávalo ještě větším utrpením. Dřevěná konstrukce poskytovala jen slabou ochranu před chladem, ale lidé neměli na výběr. V některých případech se používaly uvnitř obydlí nočníky. Ale i ty přinášely vlastní problémy, zejména nutnost je později vylít. Konstrukce kadibudek se lišila podle regionu a dostupných materiálů a majetnější osadníci si někdy mohli dovolit větší a lépe postavené budovy. Bez ohledu na kvalitu stavby však tyto zařízení zůstávala daleko od hygienického standardu. Chtěli byste navštívit divoký západ ve stylu světa Westworld? Nebo vám to celé připadá až příliš nechutné? Dejte nám vědět v komentářích. Uvidíme se příště.